Je to deset let, co opustila křeslo ministrině spravedlnosti ve vládě Jana Fischera, kam byla nominována občanskou demokratickou stranou. Dnes má advokátní kancelář v Praze, specializovanou na rodinnou problematiku. A na rozdíl od mnoha dnešních žen říká, jako dříve je i dnes vlastně základním úkolem ženy dobře si vybrat muže a uhnat ho, aby si ji vzal. Je prezidentkou Unie rodinných advokátů, kterou sama založila a je členkou České menzy. Přednáší, publikuje a napsala také pět povídkových a pět humoristických knih a tři detektivky. Na to mám správně. Daniela Kovářová, dnešním hostem, vítejte. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbara Techecí. Osobnost plus. Když jsem listovala eh, archivními materiály o vás, tak mě překvapilo, když jsem zjistila, že v roce 2010 máte za sebou taky nominaci do funkce ombudsmana. Je to tak? Uh, ano. Tak, nic, to měl být jen úvod k tomu, abych se vás zeptala, jestli jste sledovala ten příběh paní Válkové, jestli byl pro vás zajímavý. A uh, sledovala a byl zajímavý. V čem? Uh, byl zajímavý proto, že. Uh... Ta funkce ombudsmana rezonuje v naší zemi od vzniku veřejného ochránce práv, od vzniku toho úřadu. A já zastávám názor, že je naprosto zásadní, kdo stojí v čele úřadu, protože ten, kdo stojí v čele a nejenom úřadu, tak ten ovlivňuje úplně všechno a ten, ten dělá dobrou nebo špatnou pověst. Tak tomu ale to jsme úřadu. věděli i před paní Málkovou. Ano, to je pravda. Ano. No, a co si myslíte o příběhu přímo paní Válkové? Pro mě je to složitá otázka, protože samozřejmě ji dobře znám během těch let. Pořád se někde střetáváme, potkáváme a myslím si, že to, co vyšlo najevo, že se k tomu měla postavit jako chlap a měla rezignovat a byla by ta věc vyřízená. A myslíte si, že je fajn, že zůstala na té pozici zmocněnkyně pro lidská práva? No tam mám spoustu otazníků, protože jestli jsem tomu dobře, pochopila, dobře porozuměla, tak proběhla jakási volba, kde ji znovu zvolili do čela jakéhosi výboru. To znamená, tam se kombinuje, že to je vládní funkce vládou jmenovaná plus demokraticky zvolená. Uh, tak... Uh, Takhle demokraticky zvolená, ona je podpořená většinou členů té Rady pro lidská práva. Takhle je to. Mně by se moc líbilo, kdyby uh, lidská práva představoval, zastupoval a hájil někdo, kdo s nimi v minulosti neměl problém a Jehož rejstřík všemožný je čistý. Říká Daniela Kovářová u nás ve studiu Českého rozhlasu: Plus, vy jste k téhle kauze vydala hezký tweet, cituju. Události posledních dnů mě vedou k zamyšlení, co je to stud a hanba před sebou samým, a zda se má člověk stydět uvnitř a o samotě, či je třeba sekát veřejně a ještě se přitom šlehat byčem. A za co všechno se dá nebo má člověk stydět? Plus, kdo je arbitrem a soudcem. To jsou moudrá slova, ale, za, ale zajímala by mě vaše odpověď na ně, protože si kladete otázky, tak mě by zajímalo, jestli v okamžiku, kdy, a vezměme si ten příklad paní Valkové, prostě veřejně se uchází o nějakou pozici a pak na veřejnost zejde informace o čemkoliv, tak měla by se tím byčem šlehat veřejně, nebo ne, měla by se stáhnout a vyřešit to sama u sebe? V tomto případě si myslím, že se měla stáhnout a vyřešit si to, protože asi nic jiného už nemohlo pomoct mohlo-li pomoct aspoň, aspoň její sebeúctě. Přemýšlela jste mimochodem, protože jste právnička, o tom, jak byste se zachovala, kdyby někdy v 70. letech byste pracovala v tom výzkumném ústavu kriminologickém, což byla součást generální prokuratury, tuším. A tam by vám přihodili ke spolupráci takového doktora Urválka? O tom jsem nepřemýšlela. Úvahy um, toho typu, co bych člověk dělal, kdyby, jsou jenom teoretické. Já mám na to jinou odpověď. Já si myslím, že život je intuitivní mnohem víc, než si myslíme a racionalizace tomu jenom následně pomáhají a snažíme se to ovlivnit nebo nikoli. Já mám svoji vlastní zkušenost s tím, že někdy si říkám až ex post po té, co nějakou reakci projevím, tak si říkám pro boha, co to do mě vělo, jak jsem reagovala. Mám na to krásný příklad. Jednou jsem chodím, jezdím vlakem a v tom uh, prostoru před vlakovým nádražím v Praze se rvali bezdomovci s nožem, a mně připadalo nefér, že jeden nůž má a jeden nemá, tak jsem mezi ně vtrhla a řekla jsem, co to tady vy pitomci děláte. Kolem stál hlouček jiných, dospělých lidí a oni toho nechali a rozešli se. A já až pak jsem se vyděsila, rozklepala, začalo se mi, začalo mi boučit. A, říkala bušit jste a si, a že jsem jste měla si měla dodat nůž tomu druhému. Co, ne, že jsem ho mohla mít já v žebrech a takže. Já si myslím, že takhle to ve skutečnosti funguje a, a že mnohé reakce jsou takové, a je to i stejné ve výchově a ve všem ostatním, v partnerských vztazích. Takže až někdy pozdě bych honit, nevím. A hledám na to odpovědi každý den. A taky, že je cestné trochu říkat, myslím ze strany kohokoliv, říkat, to bych neudělal, to bych nesnesl a tak dále, protože ten člověk, když to prožívá reálně, tak se může chovat tisíckrát jinak, než jak zní jeho osobní nutkání v tu danou chvíli, kde o tom mluví, je to tak. To je úplně přesně. E, vy jste mě až zarazila, jak velkou kritičkou jste hnutí mítů? Viděla jsem vás v televizi, četla jsem rozhovory o tom. Mě jste jenom zarazila v tom smyslu, že jsem vás vlastně brala jako feministku, jako ženu, které záleží na rovných šancích pro ženy a tak dále. A pak najednou se ozve váš výrok pikantní. A ten zní, musím ho najít. Já si myslím, že celá staletí, celou historii ženy a muži něco mají. Ženy mají krásu a sex, muži mají moc a peníze a směňují to na trhu, takže mít tu je jenom klasickou realizací, ukázkou toho, že se to tak děje. Hmm, myslíte si, že když se výměny tohoto typu dějí? jako seděli pod jistým panem Weinsteinem, ale je jedno, pod kým se to mohlo odehrávat. Takže je to vlastně dobře, protože se to tak vždycky dělo? Nebo jak to vidíte? Já se nejprve chytnu toho, co jste říkala před chvílí, my jsme se naposledy setkali před deseti lety, a to jsme se potkali v mém feministickém období. Takže já mám navíc hluboké pochopení pro ženy, které o něco usilují, někam směřují, bojují s muži, chtějí se jim vyrovnat, protože já jsem v té době byla taky taková hrozně, měla jsem velké touhy. Bojovat s nimi mužskými zbraněmi a ukázat jim, že jsem já bych stejně dobrá. Možná jako oni. vám do toho jenom vstoupila. Ty ženy, o kterých já mluvím, tak nebojují s muži. Oni bojují za rovné šance všech. Aha. Aha, ale jinak k té vaší otázce, dneska se na to vlastně dívám jinak a to se ve mně láme ještě ten pohled ženy, zejména s tou minulou zkušeností, a právníka. A tam v tom pohledu na mítu mám jako právník veliký problém. Právě s tím, že uh, už tam uh, hon, -na hon na čarodějnice, promlčení, žádné důkazy, žádný spravedlivý soud a podobně. A pak jako žena, uh, to je možná taky jiný pohled, protože dneska už chci být ženou. Vlastně jsem se přijala jako žena a chci, aby se muži ke mně chovali jako k ženě. Já nechci, aby se ke mně Ale... chovali jako k rovnému partnerovi. Pro boha, ne. Jako k nerovnému partnerovi, radši. Uh, jako, ke slabé ženě, která je potřebuje. Já si myslím, že jsem v mnoha, například fyzicky, jsem určitě slabší. Ukazuje se to krásně dneska ve vlaku. Já nejsem schopna otevřít ty nové vršky na těch vodách, které v tom vlaku nabízejí, takže potřebuju muže, aby mi je otevřeli. Ale jinak, jako žena, jsem. Jsem lepší než mnozí muži, mám emoce, mám city, porodila jsem děti, to znamená, to se nedá vůbec rovnávat. Rovné příležitosti možná, ale. Nejsme stejní a já dneska uznávám, to... že muži jsou na něco jiného a ženy na něco jiného. No dobře, ale pojem rovné šance, to je světový termín samozřejmě, rovné šance, ten vám přijde nevhodný, nedobrý, neperspektivní, vadný, jaký? Ten mi přijde v pořádku a myslím si, že ho ženy mají dneska u nás v této době a v, této, v tomto civilizačním okruhu. Takhle průzkumy třeba o tom, jaké šance mají ženy, aby se dostaly do vedoucích pozic. Máme podprůměrné v rámci Evropy, takže to nevypadá, že je to tady úplně fungující systém. No, vzhledem k tomu, že se 20 let kolem všech možných funkcí pohybují, tak musím říct, že se ženám nedivím, protože ono je to nebaví. Protože... Uh, Myslíte takhle se honit po té šanci? Nebo je nebaví ta práce potom, když se tam dostanou? Myslím si, že ženy jsou pracovitější a strašně ráda s nimi pracuju, protože dokážou za práci uchopit a udělat ji. A svět mužů je úplně jiný a ten, ten vyjednávací svět, ten mnohé ženy nebaví. Takže já to vidím, takže... Že... Pardon, já jenom, abych si v tom udělal pořádek. Ten vyjednávací svět spočívá v tom, že ženy mají krásu a sex a muži mají moc a peníze a změňují to spolu? A to, to úplně na těch uh, nejvyšších úrovních nefunguje. Právě když... Moje můj, můj zkušenost z politiky je taková, že když dostoupíte do té vrcholné politiky, tak už přestáváte být muž a žena a začíná se bojovat mužskými zbraněmi. A to je hrozně tvrdý mužský boj. Jestliže jsou ženy, které o ten boj stojí, těmi mužskými zbraněmi je to v pořádku, ať tak bojují. Jestli mohu, ale zkušenosti ze západních zemí tvrdí, že takhle to probíhá, protože je tam těch žen málo. Že jakmile by se jich tam dostala alespoň třetina, takže by rázem už nebyly samozřejmě jednotlivky, které se musí podřídit tomu, jaké zbraně vytáhnou ti ostatní, ale už by byly taky normotvorné. A teď je otázka, jestli pokud by tam bylo žen víc, tak ty ženy změní ty muže, aby muži bojovali jinak a začne ten politický boj to vypadat nevíme, jinak. Jášeně. A nebo jestli začnou ty ženy bojovat mužskými zbraněmi. Ale já vám odpovím na něco jiného. Já si myslím, že je naprosto v pořádku, když ve všech prostředích je mix mužů a žen a mimochodem i věkových kategorií starší, mladší. Myslím si, že je to užitečné a že to přináší i těm mužům a všem ostatním různé zajímavé pohledy. Manažersky je to v pořádku. Takže já nepochybuju o tom, že to je fajn, když jsou tam ženy a starší, a mladší, a mimochodem i blondýny, a lidé chytřejší a méně chytří, to je... Co to na mě zkoušíte? <laughs> Já si myslím, že moje jedna z mých podob role hloupám blondýna, to je mimochodem výborná vyjednávací strategie. Ale nezlobte se, dnešní ženy, co mám odpozorováno, tak nestojí o to hrát roli blbé blondýny. Nestojí o to být krkem... Na kterém se e, otáčí hlava toho muže, prostě dnešní žena. Já neříkám, že všechny, ale to, co mám odpozorované u moderních žen, tak chtějí být normálními partnery. Ano, to je moc hezké. Já to potkávám v advokátní kanceláři. Ženy opravdu chtějí být normálními partnery. Ženy udělaly ohromný skok dopředu, velmi se posunuli, vyvinuli v moderní emancipovanou ženu. Ale muži ne. A teď je otázka, co s tím společensky budeme dělat, když ženy se změnily, vyvinuly, ale muži zůstali pořád ti stejní muži v, v lepším případě 19. a 20. století, jinak bych řekla z doby před 50 tisíci lety. A teď co ty teď s tím? No, nemáte pocit, že svými efektními výroky typu směňují krásu za Peníze a moc, a od toho jsou muži, ženy a tak dále, když to zjednoduším. Takže tím vlastně jim nahráváte, aby v těch rolích z minulého století zůstávali? Já si myslím, že si dneska každý může vybrat, jenomže bohužel nebo bohu dík v té advokátní praxi vidím, jak to úplně nefunguje. A vidím, co si ženy způsobily a co si muži způsobili a má to zajímavé výsledky potom v těch právních sporech a v těch rozvodech a rozpadech partnerských vztahů. Daniela Kolářová Kovářová, Daniela Kovářová je mým dnešním hostem. Co si muži způsobili? Tak taková zajímavá zákonitost, která se stává čím dál tím častější. Ženy trvali na tom, aby muži byli u porodu, aby koupali, kojili, přebalovali. Ženy chtěly jít dřív do práce, takže trvali na tom, že muži zůstanou na rodičovské dovolené. Takže se v mé kanceláři množí počet žen, které velmi brzy opustili dítě a chodí do práce a muž, který předtím to vůbec nedělal, se to všechno naučil, stará se o to dítě, hraje si s ním a má k němu k miminku neuvěřitelný emocionální vztah. A pak se stane s 50% pravděpodobností, že se to partnerství rozpadne. Ta žena si najednou jako by starobile myslí, že může vzít to dítě a odejít, ale ten muž už nechce. Muž chce vlastně dneska mladý, muž chce střídavou péči. A ty ženy jsou úplně vyděšené z toho, proč na jednou muži chtějí střídavou péči. A teď no je otázka... Tak je nechme děsit se, ne? Ty, ty, ty ženy, myslím. A, ano, a ty ženy pak chodí a říkají, jak to, že mi to dítě vezme, když současně, a to já jim musím říct, on vám to dítě nevezme, to je ten staro pohled na to, že to dítě je vaše, dneska je trendem střídavá péče nebo půl na půl výchova dítěte. A pak se můžeme ptát, co, to děje, co se to děje s tím dítětem. A pak se samozřejmě taky můžeme ptát, co se to děje s tou otcovskou rolí, která ve skutečnosti u těch mladých mužů, kteří kojí a hrají si s dětmi, přestává být tou otcovskou rolí a stává se rolí druhé matky. Jenom mi řekněte, je to, nepochopila jsem úplně přesně, je to tedy z vašeho pohledu špatně nebo dobře, že se společnost vyvíjí, matka může jít do práce brzy, když se tak domluví se svým mužem, nebo když si najme chůvu a tak dále. A pak se prostě rodiče jako partneři buď dohodnou o výchově případně a nebo mají oba dva stejné šance u soudu? Já bych řekla, že otázka nezní, jestli je to dobře nebo špatně. Otázka zní, nebo ten můj pohled je takový, já to pozoruju, popisuju. Já si myslím, že se vyvíjí v každém případě a že dokonce si vůbec neuvědomujeme, jak za posledních 30 let se společnost vyvinula. My to registrujeme, já třeba v rozvodech, další sociologové, psychologové někde jinde, ale ona se změnila úplně zásadně na celém světě lidi jinak čtou, jinak se vzdělávají, jinak tráví volný čas, jinak spolu komunikují. Takže se ta společnost změnila tak strašně a přitom myšlení řady lidí, zejména starší nás, odcházející nebo dospělé generace, my si myslíme, že se pořád změnila jenom zjevově, jevově, že jenom nás doprovázejí technologie. Ale ten, ta změna je obrovská a třeba v emocích a v partnerských vztazích je úplně zásadní. A já řeknu něco, co už jsem mnohde řekla, ale vlastně závidím Gretě a celému tomu hnutí za, za klimatickou změnu a podobně. Závidím tu schopnost vzít ten hlas a vyzdvihnout. Myslím si, že bychom se mnohem víc měli bát toho, co se děje s partnerskými vztahy a měli bychom je začít chránit. Protože možná změna naší planety přijde za mnoho tisíc let, možná za deset let, za padesát let, za sto let. A partnerské vztahy tady budou pořád a jsou v hrozných průšvizích. Měli bychom se úplně jinak s nimi učit zacházet s emocemi a s tím vším to. A to je ta kvalitativní změna a pak je úplně jedno, jestli je to dobře nebo špatně, protože to Jestli já si myslím, jestli je to dobře nebo špatně, to je vlastně úplně vedlejší, protože všichni ostatní lidé v těch změnách žijí. Rozumím, ale víte, já se na to ptám proto, že těmi výroky, jak už jsem je tady citovala, tak dáváte najevo, že byste spíš... Um, nula k, těm, k tomu typu vztahů z minulosti. Já jsem určitě konzervativní a podporovala bych nikoli kvóty a legislativní zavádění změn, ale přirozený vývoj a postupný vývoj. A jak se ta společnost mění, možná, možná za čas Budeme mít paritu ve všech vrcholných orgánech prostě přirozeným způsobem. Zjevně kvóty nefungují. Můžeme se podívat na, na strany, které si zavedly do svých stanov kvóty ženské ve svém vedení, jak to nefungovalo. Hlavně bych se hrozně bála toho, aby náš stát zaváděl kvóty i do soukromých organizací a různých Absolut. podniků, to, to mi připadá. To, absurdní. To, to s vámi souhlasím, ale hovořit o tom, jestli kvóty fungují nebo nefungují s odvoláním na naše politické strany mně přijde jako celkem velmi slabý argument. Jsou země, kde ty kvóty naopak zase fungují, co já vím, ale to neznamená, že po nich bažím. Já teď jenom je, konstatuju. Teď je otázka, jestli to způsobily kvóty, jestli to, že fungují, je způsobeno kvótami, nebo jestli je to způsobeno tím, že ty země se třeba déle vyvíjejí, anebo mají jinou zkušenost. Já si myslím, že lidé v něčem jsou na celém světě stejní, ale jinak jsou krajové rozdíly a, a charakterové rozdíly, a někde prostě lidé vnímají nějaké trendy jinak. A my jsme dost konzervativní kotlina a taky si z toho děláme dost legraci, takže zejména u nás bych tomu nechala volnější průběh. Říká Daniela Kovářová, bývalá ministrině spravedlnosti a dnes advokátka. Ehm, nastínila jste, že vztahy. Prožívají něco jako revoluční obměnu, změnu. V čem primárně spočívá? Já myslím, že ta změna spočívá v tom, že dříve byli lidé schopni sebeovládání, možná to není správný pojem sebeovládání, ale udržet vztah jenom proto, aby existoval, protože se nechtěli rozvést kvůli dětem, co by tomu řekli rodiče, kvůli majetku a podobně. A dnes je ta doba úplně jiná. Říká, neovládej se, dej najevo své city, ukazuj je tomu druhému. A současně psychologové přicházejí s tím, že to, to co dělali generace našich babiček a možná i moje generace, to je držet emoce v sobě a potlačit je, že to je vlastně špatně. Takže bychom se asi měli učit. Já samozřejmě jsem skeptická k tomu zavést vztahové, vztahovost a výcvik vztahů do škol. Vím, že jedna věc je se to naučit ve škole, druhá věc je použít, ale myslím, že bychom o tom měli určitě hodně mluvit, protože lidem chybí komunikace. A asi je naivní říkat jim, tak spolu zase mluvte, jako jste mluvili dřív, nepoužívejte mobilní telefony a mobilní technologie. Já jsem velký příznivec technologií, myslím, že by se daly dobře a funkčně využít, když vidím moje děti, když vidím, co mě naučili například zřídit si rodinnou skupinu v Messengeru a dáváme si rychlé zprávy, i když jsme každý na jiné straně republiky. Myslím si, že technologie můžou být velkým pomocníkem a proto bych je jenom tak najednou nezavrhovala. Nemáte pocit, že větší využití emocí ve a odvaha rostoucí k tomu říkat věci nahlas. Takže to se učit nedá, to prostě přichází z další generací. Ano, já v Unii rodinných advokátů, ano, aby to nevypadalo, že mám tady ty moudré řeči za sebe, ale v Unii rodinných advokátů jsme začali nejprve právem a judikaturou, legislativou, a pak po prvním roce jsme dospěli k závěru, že nezbytně potřebujeme výcvik v emocích a ve vztazích, takže jsme si pozvali odborníky z různých dalších profesí, zejména psychologi, a ti nám říkají, že to je velký kvalitativní posun. A že uh, ti lidé, my všichni, že musíme emoce zpracovat, že dřívější generace je potlačovali a žili s tím. A dokázali celý život žít s tím, že někde sami uvnitř potlačili a emoce. nikoho nezajímaly moc emoce té ženy, která doma vařila. A, a taky možná nebylo třeba uh, být šťastná, když to takhle řeknu. Zatímco dneska je ta doba jiná a je třeba s těmi emocemi pracovat a to neumíme. A neumíme ani poslouchat jeden druhého a když vidím a psychologové nás učí, jakým způsobem dělají terapii a Pomáhají lidem, kteří chtějí emoce zvládnout, tak vidím, že my všichni odborníci, kteří se zabýváme vztahy, s tím musíme pracovat. A to je přitom jenom taková úzká skulinka, střepinka odborníků, a o tom se na veřejnosti vůbec nemluví. Mm -hmm. Daniela Kovářová, u nás ve studiu Českého rozhlasu plus v osobnosti plus. Dovolte mi takovou úplně jednoduchou otázku. Když říkáte, že jste konzervativní žena? Je nějaké období, myslím, v posledních stoletech, kam byste se s tím postavením ženy a muže ráda dostala, kde by vám vyhovovalo jenom po té vztahové stránce žít? To je těžká otázka, protože já myslím, že jako ženě se mi úplně nejlíp žije dneska tady a v České republice jsem hrozně šťastná, že žiju tady a nechtěla bych jich žít v jiné době a ani v jiné zemi. Myslím, že ženy až na úplné výjimky s velkým handicapem můžou být tím, čím chtějí. Ale kdybych si asi mohla vybrat, pokud nepoužiju bonmo, že bych se chtěla narodit jako císařovna nebo jako Uh, dcera ne, faraona. Myslím, jako, běžná žena. jako běžná žena. tak si myslím rok 2000. Přelom uh, 21, 20. 21. století. Tam mi připadá, že ženy už měly výhody postavení, už už se emancipovaly a současně byly ženami. A dneska uh, i v důsledku mýtů a dalších, uh, zejména třeba prosazování istambulské mluvy a podobně, dalších kroků a změn, uh, způsobili, je škaredé slovo, společnost, tlaky uh, způsobili, že se muži začínají uzavírat a bát, způsobili pro muže velkou nejistotu. Já si myslím, že dneska je spíš než doba na podporu žen, je spíš v nejvyšší čas na podporu mužů a na prosazování zájmu mužů. Myslím si, že se zejména mladí muži začnou uzavírat, uh, za, začnou se scházet spolu um, ještě víc budou nesmělí, protože si budou nejistí tím, co si můžou dovolit. A to není dobrá situace pro partnerské vztahy. A ženy na to doplatí. Už na to doplácejí, protože jsou víc a víc sami a najít odpovídajícího muže pro vztah, což je konec konců to nejdůležitější, ne politické funkce, tak je pro ně čím dál tím složitější. Říká Daniela Kovářová, bývalá ministrině spravedlnosti, dnes advokátka, která byla mým dnešním hostem. Já jsem tomu ráda, děkuji, že jste přišla. Díky. Děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Barbora Tachecí.